Před námi je studený víkend se sněžením, které se objeví i v nížinách. Pojďme se na předpověď podívat podrobněji. V noci na pátek nás bude přicházet studená fronta. Zpočátku ale bude ještě docela teplo a větrno. Ráno naměříme teploty kolem plus 4 stupňů Celsia. Taky čekejme zpočátku déšť. Sněžit by mělo nejdříve jenom na horách. Studená fronta ale rychle přejde a za ní se bude postupně ochlazovat. Během dne čekejme hodně proměnlivou oblačnost s četnými přeháňkami. Hranice sněžení se bude postupně snižovat a večer by tak mohlo sněžit i v nížinách. Sobota i neděle budou ve znamení proměnlivé oblačnosti, které bude poměrně hodně. Sem tam se ale může objevit i sluníčko. Ve studeném vzduchu čekejme taky přeháňky, sněhové přeháňky, které můžou přinést sníh opět i do nížin. Na horách může do nedělního večera místy napadnout i kolem 30 cm nového sněhu. V polohách mimo hory to bude jen do 10 cm. Navíc může sníh v nižších polohách během dne přechodně odtávat. Teploty se budou v sobotu ráno pohybovat kolem minus 1 stupně. Přes den pak naměříme maximálně plus 3. Pocitovou teplotu ale může snižovat čerstvý severozápadní vítr, a to hlavně v Čechách. Pocitově tak může být i kolem minus 4 stupňů. Neděle bude ještě o něco chladnější. Ráno naměříme kolem minus 3, přes den pak bude kolem 0. O víkendu se tedy teple oblečte a dejte pozor i na cestách, a to nejen kvůli sněhu. Může se vytvářet i náledí a na horách i sněhové jazyky.